Zdravím. Rozdíly mezi skautským a neskautskými tábory. Nástupy a svolávání. Vranice a Brďo. Ve Vranicích a v Brďu byly nástupy vždy před jídlem a po jídle, když začínal program. Vždycky zavolali přípravu na nástup a po 5 minutách zavolali nástup a začali počítat třeba od 30. Už si nepamatuji od kolika vždycky. Každý den vedl nástup jiný vedoucí, takže asi záleželo, jak přísný byl. Očekávalo se, že doběhnete, než napočítají do nuly, a pak začali počítat nahoru a podle toho, když jste potom doběhli, tolik jste dělali kliků. Počítalo se tak dlouho, dokud jsme nebyli všichni. Pokud bylo před jídlem, tak vedoucí pustili služební družinu jako první a zbytek poslouchal vedoucí. Někdy nám dělali přednášky, někdy povídali blbosti a vtipy, někdy dělali scénky a mezi tím nás postupně pouštěli jíst. Pokud bylo před programem, tak nám jenom řekli, co budeme potřebovat a tedy a šlo se na program. Ve skautu. Ve skautu byl nástup jen ráno a večer. Nástup se obvykle hlásil 5 až 10 minut dopředu. Ještě s informací, jestli je krátký nebo dlouhý rukáv. Na nástup se totiž chodilo v kroji. Podle počasí se vždy určilo, jestli všichni budou mít volně rukávy a dlouhé kalhoty, nebo vyhrnuté rukávy a krátké kalhoty. Pokud to někdo popletl, musel to spravit i za cenu toho, že bude muset běžet do stanu a převlíknout si kalhoty. Když se zapískal začátek nástupu, museli jste být přítomní. Nedalo se, myslím, ani doběhnout. Pokud jste se zpozdili, tak už jste tam neměli chodit. Nástup byl víc jako rituál. Na neskautských táborech jste na nástupu taky nesměli mluvit, ale nebylo to tak upjaté. Na skautském nástupu byl zákaz se i zasmát, za což se klikovalo, ale až po nástupu, aby se nerušil. Při nástupu se zpívala junácká hymna a vytahovala nebo stahovala vlajka. Co se týče svolávání na jídlo a program, když přišel čas jídla, tak to služba prostě jen zařvala na celý tábor. Program už byl o něco horší. U nás starších to bylo ještě v pohodě. Naši vedoucí prostě jen zatroubili na roh a nám stačilo pomalu dojít za nimi. Jenže když jsem viděla, jak to mají mladší, tak mě to docela štvalo. Jakmile měli mít program, tak jejich vedoucí zapískal na píšťalku a okamžitě začal počítat od 10 a nejlíp ještě hlasitě popoháněl. Honem, honem, rychle, rychle, neflákat se, blablabla. Obzvlášť, když je svolával Čerpí, tak to znělo, jako kdyby měl přijít bombový nálet. I když Čerpí byl člověk, jehož normální tón hlasu odpovídal tomu, jak většina lidí mluví, když jsou navstekaní. Byl mi kvůli tomu hrozně nesympatický. I když co vím z osechu, tak prý nebyl vyloženě zlý. Musím říct, že nikdy ani nebyl žádný pevně daný čas, kdy se svolávalo na program. Takže mi to připadalo dost padlé na hlavu, že vás takhle nahánějí, když ani nemůžete nějak dopředu vědět, kdy vás začnou svolávat. Když jsem o tom mluvila s jednou holkou, která jezdila už víc let, tak mi řekla, že dřív to takhle vypadalo i při svolávání starších a až tenhle rok je to takové pohodové. Sprchy. Vranice. Na sprchy v Brdiu si už nepamatuji, takže budu mluvit jen o vranických. Umývárna byla součástí několika dřevěných budov, které tam stály celoročně. Byla to velká dřevotřísková místnost se zapuštěnou vanou, kam jste si donesli velký lavor vody a hrnkem ji na sebe lili. Dveře se daly zamknout a věci se daly odložit na stůl. Skaut. Skautská sprcha stála jen po dobu tábora a byl to neuměle vyrobený trojstěn s celty natažené mezi třemi kůly. Ze zhora na vás strčela sprcha, zahřátá kotlem. Oblečení se dalo jedině přehodit přes celtu, takže vám hrozilo, že spadne dovnitř sprchy nebo vypadne ven. A i když vím, že je hloupé se stydět,
tak to bylo poprvé v životě, kdy jsem byla úplně nahá a začal na mě mluvit úplně cizí člověk, kterého ode mě odděloval jen kus látky. I když to nechápu, tak jsem z toho byla úplně na prášky a strašně se styděla, strašně moc. Naučná stránka z programu. Brdio bylo asi nejnaučnější. Hodně nás vedli k ekologii a přemýšlení nad různými tématy, třeba nad rozdíly mezi bohatými a chudými zeměmi nebo různými autoritativní režimy. Ve Vranicích toho naučného bylo míň, ale každý rok nám ukazovali například základy první pomoci nebo nás prostě učili různé dovednosti. Ve skautu nás toho moc neučili, spíš se blblo, když už tak se pár činností zaměřovalo na schopnost sebekázně a sebezapření. To je tak něco. Hranice tábora. Ve Vranicích byly po celém obvodu tábora pevně dané hranice. Dokud jste se nestali instruktory, tak jste v podstatě nesměli ani vkročit za hranici. Pokud hranice byla lesní cesta a za cestou byly pole borůvčí, tak jste si prostě nemohli natrhat. Kdyby vás našli, tak by vám vynadali a ještě dali 10 kliků. Instruktorem se lidé mohli stát až v 15, nejpozději v 17. V Brdě to bylo podobné, ale byla tam aspoň jedna část hranice, která nebyla tak přísná, a to byl jeden svah, po kterém jsme se mohli všichni pohybovat volně. Jen jsme neměli chodit moc daleko. Ale nebylo tam žádné místo, za které už prostě nemůžeš dát ani nohu. Což bylo fajn. Na skautském táboře to bylo ale asi úplně nejlepší. Tam jsme si totiž mohli chodit, kam se nám chtělo. Jedinou připomínkou bylo, abychom byli vždycky včas na program a podobně. Takže jsem si konečně mohla užívat nerušené chvíle samoty při procházkách po okolí. Později mi jeden vedoucí naznačil, že mladší děti pravděpodobně měly dané hranice, ale zrovna ten vedoucí ten tábor nepřipravoval ani se ho neúčastnil. Takže to jisté není. Ale i kdyby, tak si všichni od 12 do 17 let mohli chodit kam chtěli, což je pořád dost uvolněné. Děkuji. Více zásadních rozdílů už mě nenapadá, takže už asi další video nebude. Tak zase příště.